Agnes, my nevíme proč, ale prostě to tak je. Ale my už určitě víme, že jste tu na postel. Oni se tam, ty holky jmenou sice Eržika, ale já nevím, proč si zrovna vybral Agnes. Pláčno se sám, být se pět chvíle fér. Tvá dívčí show už má jistý cíl, tíží jak starý trám. Jak mám ti říct, že chci být teď chvíl, s tebou než zůstat sám. Je hodně těžký, když mám tu zůstat sám, koulet se pěšky, chodit jen sem a tam. Těžší a těžší, i když se stává nič, kde se zdají další, hledáme k sobě klíč. Když se stává běž, kde se zajdelší, hledáme k sobě chvíli.